Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 66. 24. 74. 45. 9. 16. 71. 56. 13. 58. 31. 35. 5. 11. 36. 1. 46. 75. 27. A číslo 59. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 9, 8, 8, 7, 9 a 1. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.